The fuck? Whatever. Chudák. Hej, mě nejde napsat zavináč. Hej, tak jdeme ve třech, jdeme ve třech. Okay. Dejte si ready. Dejte hej, kam mě nejde napsat na ferovku, teď zavináč, počkej. Okay, je. Čekej, já dám jenom stream, počkej. Žádný stream. Já žádný stream, vole. To je stream už, ne? Já ti ho za chvilku pošlu. Pánem bohom. Pánem bohom, neboj. Nebo můžeme streamovat na Facebook. Jasný, zapni. Je, tak já to budu streamovat na Facebook do té skupiny tamtí. Hey, jak se to zapíná na Facebook? Nečkej, já si myslím, že musím dát... Já jdu do skupiny do PUBG, že jo, musíš nějak. Já, ne, nečkej. Musíš si dát vlastně, dám si stream, počkej, já musím jít do té hry. Dát vlastně, zčíme vysílat, ne, počkej. Musím Mama! Dát nastavení, ty vole. Oko je 2 plus 2. To? Já 4. Ej hoši, já vás mám tak rád. Tak má vykur kokot! A jaký ke nemáš? Oooo! Budou fajty. Čko. Tady, zbí ho! Bohužel na mě nemá. Haló? Tady, kam kde se tady připojí? Kamo? Já taky nevím, počkej, já jdem teď. Ne, ale já musím zaregistrovat účet, vole, ale já to nevím, kde a kam musí zaregistrovat? Já to mám, ty máš NVIDIA, že jo? Cože? Ty máš NVIDIA, nebo ne? OBSko. Tak já nevím, já s OBSkem musíš, já nevím, jak to dělá s OBSkem, ale vím, že... Tak mám v piči. Jej, tam jdeme streamovat, ani nevím, jak to máme zapnout. Máte... Tvoju mancer vzadu. Zapnem tvoju maci, zapnem! Já musím zapnout jinou hru, vole. Co musíš zapnout? Jinou hru. Jak jinou hru? Protože, vole, já když dám tady alt, tak on mi prostě ne, potom ne napsa, počkej, nebo... Debil! Tak co? Týpek mi poslal nějakou hru, vole, nějaký Mimons Blaster, vole, play 1, play versus 2. Je retard. To je kluk. Počkej. Já si musím někde skopírovat zavináč. Icho. Kopíruji zavináč tady. Že on mi nejde potom napsat ve hře. A nevím vůbec proč. No tak. Nastavení, připojit. A tady. Já už slyšíte to? Já už streamu na YouTube. Kopíru zavináš tady. Kopíru zavináš. Že mi nejde potom napsat, nejde. A nevím vůbec proč. No tak, nastavím, a nevím. Připojit. Nevím, prostě já nenapíšu zavináč. Alt G, Alt V, prostě ani. Prostě mi to jenom udělat ten blbej z Windowsu, víš co. Tu jdeme do duše. Kaka. Hoši? Já to seru, vole, tak jdeme no. Počkej, já si musím vás nějak slumit, jak se to splňuje. Teda slumuje. Playback? Ne. Whisper? Ne. Hej, musím si dát. Ta Ice Troy, dám si. Ej, pošli mi ten stream, já to chci vidět, že to streamuješ. Počkej, na YouTube. Hej, rozešli to všem svým prátelům, jo? Jasně. Já ti to pošlu. To je přímo, no. To poslal to už? Počkej, máte to v pocket sedmičce.
Já to pošlu nikam, hej, všem třeba, aby všichni se koukli, co to je. Jo, ta grafika. Musíš si tam dát lepší, ne? Musíš tam dát lepší. Dej si tam máš mistryka, ne? Cože? Já to mám, 700, to na to největší tvoje, ty vole. A to si, a jak si dám ještě větší třeba? A kafuka. A nevím, má by to vypadat trošku rozmazaně, ale to nevadí. Hej, já to dám do té skupiny. Do jaký? Hej, hoši, jdeme hrát. No jo. Do té PUBG CZSK? Jo. Já tak jo. Já chci ukázat, ježišmarja, to čas to pokusím. Marja. Tak, píče. Tak ready, hoši, ready. Marja, vole. Může ty si dát ready, Kačerovec? Počkej, koukám na tvůj stream, možná stý. Kačerovec, dej si ready do piče. Ale však mám, no nechci. No píčo, hele tě odnám. Jdu dám ti pohled. Kokoko. Nedělej, nepřejede. Ty ne, ty koko, ještě tady tu mapu, ty vole. Do koně. Já tam je. No, už jsem se pobil z 9, tak má, dal jsem ho. No ty jo, no. Začínaj. No až na to, že já jsem... Ty vole, jsem se buchl. Ty ukážem, jak buchnem ostrým, ale vůbec se to bude bolet, hej. Kdele, to bolí, to jsem nevěděl, že to až tak bolí. Cože? Ty jaký kokotko seš, hej? S kým to hrajem do piče? Já normálně mám kokos na ruky, či bobo. Aj na kvalitě si mám kokos, ale nej to to, čo teče, ale to, čo je. Já dám what the fuck challenge, teraz si čekujte. Ježišmarje. To byli. Hej, hoši. Jak to povedat? Pekádu. To padlo. Cože? Co padlo? Mně nic nepadlo. Nevím. Honzíku jsme vám ten dva. Jak to? Máme. Tak je tady tu není. Počkej, jak to, že tady nejseš? Ukázal bych pro mě spát. Jsi v prdě. Já jsem tam connect, neboj. Dáš si reconnect? OK, no tak letíme nakonec. Kam sem? Prostě někam do píče. Prostě dokud nás to nevyhodí. Já si restartuju z hudu. OK. Game. Tady všichni mě zpomujte. Hej, kluci, co si mám udělat v večeři? Ale mě dejdeš pustí končí. Hej, kluci. Hm? Co mám udělat v večeři? Urob si věc, čeho jsem včera robil, že škrečka na pamičky. Koho? A nebo, víš co? Abo myšičku spral jsem. Plostíkov zahnutý. A to je dobré, já jsem to včera jedl na. Lebo s tvojou masy. Alebo si správ Honzíkovou mati. Mám rád, vole. No, ona mi vždycky dává pevně. Kdo? Taková máma. Jo, Honzíku. Jo. My máme první tady nejlepší kvalita v České republice. Hej Kačerovec, pojď sem ke mně, jo, pojď sem ke mně. To je takový nejlepší ve vesnici. No. Hej Kačerovec, pojď sem ke mně. No. Jseš u mě? Ty máš auto? Já s tím musím se postarat na našeho vozíčka. Kokot! Zase na lagy vyjebane. Hej, počkej, ty jsi to fakt dal ten stream do té skupiny? Ne,
Cože? A kde faká ten? Faká ani Facebook, prostě já jsem koupil mě nechal prostě napsat to obří skupina. Kámo, tak si to seká celá ta hra. A koč mi tam ten výkonek. Analyzace, make progress, aha, tak já se tam nepřeškodím. Jak to? No, kdyby se mi to tady neukazuje už výkonek. Jsi až prdel, ne? Normální, teraz konečně na něm skará, asi po 30 hier hrána. Odpojí no, mě, no. Ziku, odpojí mě se. Nie, nehovor nič. Ziku, odpojí se. Ziku. Počkej, počkej. Já chcem někoho zabít. Vidím typka. Ne, jdeme do něho. Tu je u mě. Kluci, když tak zajďte pořádnou hru a já si udělám tu backu, jo? Jo, ty jsi správ tu backu. Kluci, pěkně! Pojď mi pomoct, dělej! Dělej, pojď mi pomoct! Ty jsi ho knokl nebo jsi ho zabil? Nice, hezky. Pojď, dělej, jeb na to, pojď mi to. Ne, já jsem nic celou nemůžu na to. Tam je další. Počkej. Vidíš? Tak běží. Běží sem? To stíháme. Uje, klas. Vidíš, počkej. Mám ho. Pěkně. Mám 3 kily, nice. Dobré. Já jsem věděl. Kámo, my jsme si vyzabili celý sklad prostě sami. My jsme dobrý ještě. Na nás nikdo nemá. Počkej, já si vezmu tady vám 4, jo? No, já se mám frustrat. Kámo, ty kokos, my tady celý squad zabijeme prostě. Hej, já bej týmy, tak se tak stydím. A ty to dva týpci, jak tě vybežel, já jsem obě dvou pokropil, budu mít prostě. On šučal. Ale hej, ten týpek, čo jsem ho zabil ty, toho akačka, čo už dobíhal ku nám, tak ten týpek byl prý, já jsem tam počul, nebo. Jo? Tak já si myslel, že to jakože není tým, že? No tě odběhlo, čo jsem tě vypadl, že ten týpek ještě od tebe. Ale dozorný. No vlastně si zaskara. Tady je dvojkový batoh, jestli nemáš. Mám. Ok. Máš tam buginu. Nemáš na bedu AKčka? Ani fuka. Já jsem rád za těch 30 nábočů, nevím, že jsi nás. Kolik máš? Jako 30 nábojů a 30 nábojů. V pohodě asi ještě. Ty už to nechceš tady prohledávat? Ne, tak jenom do zóny. Máš už poslední 6 sekund. Aha, je tam 6 kilo. Kolik? 5, bo já jsem Afka Hro tam pozdravil. Ale
A běž jen točit větlátě? Já mám to tu vodu. Vidí. Kam jedeme? No pak tam z toho zamkou. Cože? Tam kam z toho zamkou. Okej. Okay. A tam bude veľa ľudí. Zabrzdi, zabrzdi, počkej na mňa. Dobre, jeď. Jeď, jeď, jeď! Kokos. Kudy. Zpátky. Hej, my jsme zabili celý s kvacami. On zabil dvou typu radu. Otvárané. V pekáru se střílí. Hned starou mapu, jo? Jo, jo. Ne, ne. Cože? A? Odkal, odkal. Ne, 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 ne. Lol. Tak ten je trochu jiný, on věděl, kde jsem. Hoši, jste připravený, hradal? Jo. Jestli jste připravený hrát. Adu ready. Jo. Honziku. Čo je? Čo je? Ready.
ta polívka z malých slovackých dětí je dobrá. Tam pro nás jsou na tohle mapu úplně přesně. Pusí do oči. Jdeme ten Giorgio? Ne, počkej, on tady není, on dík. A budeme mi tu. Pane, půjdeme, počínky. Ale nejdřív se musí tam ten zbudit, víš? On díku. Jinčoku. Jdeme, no. A jdeme s náma. Ono možná do sestavky. No, no, no. Ano, to by možná je bylo. Moje, ale kice. No, tak potom ho najdeme. Jdeme jak lehký dál, už co. To mám vykopné rozpuška. Já najdem auto, já jdem pro něho, jakože já to nevím, kde on je ochrání před tými týpkami. Najdem rychlou kanu pro auto a jdem pro něho. Můžu bavit. Honziku? Já jsem jí tohle chodil. Hoši, kde jsme? Teď se už tím chtěl upadat. Cože? Cože? Ale oni jsou AFK? Malej už na tebou jede, aby si vzal ty píkule. To ne. Ne, ne, pověď. Já je zabije. Já chcela nabíje Honzik Manský míst naspět. Ne, ten je. Čoje. Učí. Já jsem zase jako u kamienu. Proto ale někdy zabijím jako hloky. Já? Už jsem tady knoknul tři. Uhni, uhni. Prestaň. Prestaň, do piče. To byly moje killy. Moje killy. Jsem ti trošku požral. Ještě tu musí být jeden někde. Co chceš? Vypni ho. Já ho sbírat nebudu. Tak se poplas ke mně, poplas se ke mně. Jo. Jaký, však má 0 kill, proč má za pět? Čo, kecáš? Pičně se to laguje, asi k tobě nestihnu doběhnout, no mně to nějak nejde. Co máš za věci, co máš u sebe za věci? Já tě švihnem. Ale asi možná ztráty budou nějaký, no. Ale do toho baráku mi vůbec nepůjde, jasný. Tam jdu já. A dobré, jasný. Ale čo robíš, jak je to nepůjde, slupuješ.
Bore, já mám osmičkový skut, ale mi zase k ničem, protože já to nemám já jdem hned tam pro auto a proběhne tě hned tam auto budu hned. Já spojím, já nemám šanci. No, tak dobrý, no. Možná jsem to mám M-ku, na kterou taky nemůžu parcnout. A má ty čo robíš? Přijde paní Kováková. A my zdraví tě a i stroj a pohonzí tě. Ty Slováková. Dobraj. Dobrý den, paní Slováková. Hej, kam si jel s mým autem? Ale máš tam ještě budinu, ještě tam. Kde? Kde je bugina? Mami? Pozdrav Honzíka. No já ujkujem těho. Nevadí. Tebe to nevadí? Ale jdi pryč, more. Kamarád můj. Hej, už tam je hodně lidí, ne v tom městě, ale. Hodně to není. Já jsem se přišel na věc, když se vy už jste vybrali ty kontejnery? No jasné, já jsem to vybral všechno. Hej, ne, počkej. Ještě se tam podívej ještě, jako já jsem vyšel. Já jsem všechno vybral, na této straně, jestli jde na Zanzik. Na Zanzik, ho? Máme pozor, Zanzika. Mama, ty moc rád na týsky, ty jsi čo? Kam mám strašný lagy, ty, že to je vyjebem. In Jong Un, mami. Teraz jsem ho viděl na ulici. Ten si pro tebe přijde. Hej, hoši. To máte za bambit. Ty kokos, mám takovou tu dlouhou, tu talírovou. Jo, o. To je bič. To musím v zóně nebo co? Dory hoší. Ne. On mi vystřelil, no. Ty kokos, my jsme fakt v zóně. Hoší, my jsme v zóně. Lebo si teplý a musíš se schladit. Ty nehovor. Pojď se schladit. Schladit? Mám dobrý zbraní. To znám. Ty jsi taká teplá bukvica. Uvolnit všechny svoje vnitřní orgány a vyřešit svůj problém. A tím je? No! Co? Pojď spát. Co? Jo? No, spát má to. Můžeš spát? No, jeho si ještě malinký. A my? Mám zíkovala přítelky, nevíš. Mám lag. Zík.
Na Honzíka. To je náš Honzík. Honzíku. Ty skurvený tepluš. Že jste mě neudělal tu psa, vole. Tát za oboje, že jo? Já odpadnu a uvidíme, to tvoje za psa. Ty ninja. Hej kluci, já nevím, na co vy myslíte, ale váš slovník je velmi vulgární. Našel jsem dvojkový batok, ale nedostane se k tím životě, lebo to bylo mám hlavně jako. A já mám trojkový batok. O, mám čtvrkový batok. I trojkový. Já by tady byl trojkový. Já jsem našel. Teraz našel dvojkový batok, proč by to nebyl. A čtvrkový ty vole. Čtvrkový, co ty děláš o čtvrkový? Ty si říkáš, že jsi našel čtvrkový batok. Ne, neklám. To něco jede. No, to jsem já. Ty pomoc. Tu je auto. Ale my jsme jazdy. Co tam je bugina? Tak neuveríte, co jsem našel. Já co? Pokud se nám. Píš to okus zpět. Já to nevím. A to je co na SR-ko, a to je co na SR-ko. Jasný. Koup. Mám taky ty vole, ale... Mám jednu věc takovou. Na SR-ko. Red Dot. Já mám na tom. Na min 14 mám 8 scope, ale nějaký Red Dot nejde úplně k ničemu. Min 14 můžete asalt rozbrat. To je zkoušet. Takže to spravuje. Spéluje se s tím, spéluje. Má to dvaká dotečí. To dočí do 13 a 16. To je ta podstatná část.